Vítejte. Video vzniklo za podpory spolehlivého obchodu 1 unce. Dodavatele sběratelských potřeb od světoznámých výrobců s dlouholetou tradicí více než 75 let. Tento obsah slouží pouze k informaci a nenahrazuje individuální finanční poradenství. Nejsme odpovědní za žádné následky rozhodnutí založených na tomto videu. Série stříbrných investičních mincí Next Generation ve váze 2 uncí ryzího stříbra vychází od roku 2018 nákladem 75 000 kusů a je k dostání i ve velikosti 10 uncí na jednu minci nákladem 2500 kusů. Tyto mince vychází každý rok v odlišném designu a jsou určeny pro sběratele zaměřené na přírodní motivy australské fauny. Zatím nejsou veřejně známé informace o tom, jak velká sada bude v počtu mincí, ani která zvířata budou vyobrazena na následujících mincích. Oproti tomu například taková mince Lunární znamení vychází v současné době hned u několika významných mincoven v různých provedeních ve velikosti 12 mincí na sérii. Každý lunární symbol tak má svou vlastní minci a my přesně víme, kolik mincí bude v sérii. Existují ale i menší série mincí, třeba Disneyho Piráti z Karibiku, ražené ve zlatě i stříbře, a tam je sada o počtu 5 mincí a emise byla vydána tuším snad během 2 let. Měl by sem zmínit hodně oblíbenou sadu investičních mincí ledňáček. Zde mince vychází už od roku 1990 každý rok a nevypadá to, že by měla jen tak skončit. Což je moc dobře, protože vypadá naprosto úchvatně. Pořizování investičních mincí do sady má své klady i zápory. Stále jde o stekr, stohování, ale oproti běžným investičním mincím v milionových nákladech je cena vyšší minimálně o 10%. V celkovém stohu jde tedy o výrazné navýšení, které nemusí přinést prodej za vyšší cenu. Nemusí způsobit realizaci vyššího zisku. Na druhou stranu může být prodej při správně zvolené aukci, ve správnou chvíli, na správném místě, o něco lepší než u nejběžnějších investičních mincí. Mělo by se ale jednat spíš jen o doplněk ke stohu. Některé sady jsou svým provedením a zpracovaným tématem u sběratelů populárnější a mohou vést k prodeji za výrazně vyšší cenu než běžné investiční mince. Myslím si, že reálně taková možnost existuje u jedné sady ze 100. Nespoléhejte na to. Jednak popularita témat i výrobku se v čase mění, není zde přímá úměra vzrůstající ceny. Druhak ne všechny sady, které výrobci oznámí, jsou vyraženy do poslední mince v sérii. I zde platí neúprosný trh nabídky a poptávky, vstupy na náklady výrobce a zadavatele a výroba může být po ražbě několika typů mincí v sérii i zastavena. Další nevýhodou sad je cena za mince, které bychom měli dokoupit zpětně roky po vydání mince. Každý větší obchodník by měl do ceny promítnout nejen korekce ceny v kovu, ale i kupní sílu vyloženou na předmět v době emise a samozřejmě cenu za uskladnění. To je v pořádku, ale cena mince pro případného kupujícího tak stoupá a dokupovat mince dosad zpětně může přesahovat podle prodejce i násobky proti pořizovací ceně v době vydání. Osobně dávám přednost nákupu v předprodeji, když je do ceny produktu započítána pouze cena kovu, výroba, provize obchodníka a doprava. Při dodržování nastavení základních pravidel stekra, více o tom je v našem starším videu, je tento způsob vhodný i pro začínající a mírně pokročilé sběratele, střadatele. Kontrolujte cenu předmětu s cenou obsahu kovu, který obsahuje. I když mluvím o záporných vlastnostech investičních mincí se sběratelským potenciálem, tak ve své podstatě jsem jejich fanoušek. Popularita tohoto sběratelství obecně stoupá celosvětově a to je zajímavé zpestření z toho i trhu. Jak jsem zmínil,
tak předměty, které jsou na širším volném trhu, mají tendenci narůstat na ceně s popularitou a propagací mohou některé zvýšit cenu i několikanásobně. A tak by jsem si dal velký pozor při nákupu, protože čím vyšší poměr v ceně má sběratelská přidaná hodnota, tím déle je třeba většinou vyčkat na zhodnocení. Konkrétní příklad může být u mince 1 unce Simpsonův donut, který se v době vydání prodával asi okolo 3000 korun a dnes se prodává za 14 až 19 000 korun. Kdyby jsem si ji chtěl nyní koupit, tak by se musel čekat na její zhodnocení v násobcích asi hodně dlouho. Takže to nedoporučuji. Obecně nejsem vůbec velký fanoušek mincí, jejichž hodnota už v době vydání výrazně převyšuje cenu kovu. Snažím se mincím, které jsou prův, nevyhýbat, pokud mají zajímavé téma a jsou krásné svým provedením a zpracováním, ale pokud je to otázka jenom třeba potištěného papíru, který je umístěn na minci, tak nejsem ochoten vlastně takovou věc ani pořizovat. Jo? Cílem skládání ucelených sad investičních mincí by měl být prodej investorovi. Jednoduše od sběratele k investorovi, protože investor dokáže zaplatit vyšší částku za sestavu v kondici. Je to taková výměna prostředků s přidanou hodnotou za čas, který sestavě věnoval sběratel, a můžeme takové jednání vidět i u dalších předmětů sběratelského zájmu, třeba u bankovek, medailí, známek, kartišek. Vydávání sestav ve velikosti 2 uncí hodně spopularizovala britská královská mincovna, když vydala sérii Královnin zvířetník, tak poprvé ve své historii uvolnila emisi 2uncových stříbrných mincí s investičním charakterem. Možná by vás zajímalo, že několik mincí z této série se v době vydání prodávalo za méně než 1000 korun. Sada měla takovou popularitu, že na ní navazuje další sada 2uncových stříbrných mincí, Tudorský zvířetník, a to určitě také doporučuji. Někdy i v těchto nových sadách můžeme najít zajímavosti a mince, které přesáhnou několikanásobek už během vydávání té sady. Hezky to může být vidět třeba na minci Královniny zvířetníky, kdy jedna z mincí byla vyřazena ze série a nahrazena mincí jinou. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Děkujeme za zhlédnutí, sdílení, odběr, like a zajímavé komentáře. Skvělý den všem!